Scházíme se už po deváté u Stehlíkova kurzu moderních dějin a já jsem velice rád, že se povedlo, abychom ten předposlední a následně i poslední díl natočili zrovna v tomto sále. Michale, já tě zdravím, ahoj. Ahoj. Prosím tě, uveďme to prostředí, ve kterém jsme. Tak bývalá burza v centru Prahy, která se již po roce 45 stane československým parlamentem. Tady se odehrává všechno to důležité od zákonu po roce 45. Tady je potvrzována Gottwaldova vláda po únoru 48. Tady se odehrává bouřlivé sezení v rámci roku 1968 a postokupačních hlasování. No a tady se také hlasuje v rámci roku 89, respektive potom spíše 90, když se řeší vlastně nové zákony. Tady se prostě rozjede pomlčková válka a přesně tady se rozpadne Československo. Takže tady chodil Kléma, tady chodil opravdu teda Zápotocký, Novotný, Gustáv Husák, Václav Havel. Tady v těch lavicích seděl Miloš Zeman jako poslanec. Jasně, jasně. To je teda... Člověk neví, jestli má říct, že to je krásné nebo děsivé. Tak, jdeme do roku 1989. Revoluce. Ale co mi budete povídat? Teď to žádná revoluce nebyla. Jak si s tímhle poradíš? Když to bylo všechno domluvené. No jasně. Ne, tak on vůbec ten pojem revoluce, že? Revoluce ano nebo ne, u revoluce předpokládáš v podstatě téměř jako násilnou změnu, když slyšíš revoluce. Francouzská revoluce, krev musí téct. Vůbec to tak nemusí být. Revoluce by měla být vlastně kvalitativní společenskou změnou, kdy se prostě něco radikálně změní. A tady ta radikální změna nastane. To, že revoluce samotná, respektive události mezi listopadem a prosincem, 89, zas tak jako revoluce bouřlivě nevypadá. Jsou to vlastně manifestace doprovázené jednáními s politickou reprezentací. To je jiná věc, ale prostě ta kvalitativní změna, změnil se politický systém, změnil se hospodářský systém, takže revolucí bych to nazýval. No a ta krásná teze, jak to bylo domluvený. Mnohým to nevymluvíme dodnes ani po mnoha desítkách let. Já vždycky říkám, jedna věc je, kdo je připraven na tu společenskou změnu a velmi rychle se chytí, aby využil tu příležitost. Ale to ještě neznamená, že ti připraveni to plánují. To je ta zásadní teze, nehledě na to, že při tak komplexním velkém systému a poměrně objektivní neschopnosti komunistické strany hledat to v STB, hledat to v ekonomických strukturách. Já bych sázel spíš na tu linku. Připravenost je to reálné, ale nějaká konspirační teorie. To je podobné. Já právě u těchto konspiračních teorií se vždycky ptám, když si představím situaci na začátku, bylo možné to kontrolovat tak, aby to dopadlo, jak by případní spiklenci chtěli. A když dojdu k tomu, že z nejvyšší pravděpodobností to nebylo možné kontrolovat, tak tím ta spiklenecká teorie podle mě padá. A o tom je 89. Jednoznačně ano. Nehledě na to, že ty už máš dneska při schopnosti a pohledu do archivů, do dokumentů, dokonce do zvukových záznamů, přesně pohled na to, jak kdo jednal. Co si kdo myslel. Ono se sice samozřejmě musí hovořit třeba i o skartacích Svazku státní bezpečnosti, ale i ty máme z velké části nějak zdokumentované. To znamená, my dokážeme mezi tím 17. listopadem a řekněme volbou Havla 29. prosince relativně dobře popsat, Jiří Suk, historik to udělal skvěle ve své knize Labyrintem revoluce, co nastávalo, jaké byly strategie, jak se to rychle měnilo. Já to rád říkám příkladem, ještě 28. listopadu vydává STB instrukce, aby se infiltrovaly jednotlivé výbory Občanského fóra. V případě se hledal diskreditační materiál na jejich představitele. 28. listopadu. A ten se určitě někomu hodil tak jako tak. Aby 1. prosince už dali rozkaz ke skartacím operativních svazků. To znamená, i tamto jednání je tedy ráz na ráz ve změně situace, kdy bylo jasné, že budeme hlídat, ale pak už není co hlídat. To se valí takovým způsobem, nehledě na to, že pak se to změní z hlediska vlády a dalšího. Čili konspirativní teorie jsou hezké a vždycky najdete nějakou linku, ono to tak muselo být, protože, ale ta realita byla úplně jiná. A tady bych hodně sázel na tu realitu ve smyslu neschopnosti politického řízení KSČ a zmatenosti, jak vlastně jednat, kam vlastně ty události téměř dokonvergují. Tak pojďme to vzít jako pro mě filmový příběh. Tak nejprve, jaké máme postavy a jakou máme situaci. Takže než začne revoluce, v jaké situaci je posledním kvartále roku 1989 Československá socialistická republika? Tak, první teze. Československá socialistická republika je jedna z posledních, která zažívá změny. To je důležité v rámci východního bloku. V Polsku jsou už v polovině roku volby, kde vyhraje prostě Solidarność. V Maďarsku je na podzim vyhlášena nezávislost.
ještě před naším listopadem. Úprk Němců na německou ambasádu, zanechávání Trabantu. Se tady objeví východní Němci v Praze. 9. listopadu padne berlínská zeď a u nás pořád nic. Takže to je mezinárodní kontext, kdy bylo jasné, že se to v podstatě jako láme úplně všude. A otázka nebylo v podstatě zda, ale kdy? A je to tedy tak, že to naše tehdejší vedení bylo skutečně tak vázané na Sovětský svaz, že prostě ti vyplašení pohunkové, když to takhle jako opovrhlivě označím, prostě čekali, co přikáže Moskva. A Moskva ústy Gorbačova mlčela, nebo ona, říkala, dělejte, co umíte. Oni to čekali už na 85. a Gorbačov stále nepřicházel s přesnými instrukcemi. Ono to je jako dlouhodobé, to není otázka jednoho roku. A tady pořád za krkem těm, co vládnou, musím to zapakovat i z jiného dílu, prostě visí ten 68. Oni prostě nechtějí vzít zpátky to, že se dostali k moci přes tu okupaci. To znamená, pro ně je to jako velké trauma. Oni vlastně nemají kam ustoupit. A nemají kam ustoupit. Oni nemají kam jít. Takže to je mezinárodní situace. Druhá teze, kdo jsou hráči, kdo jsou herci tohoto příběhu. Jednak je to KSČ, já bych to dokonce nazval gerontokracií. Prostě lidé, co jsou nějak věkově i mentálně zakotveni spíše v 60. až 50. letech. A vlastně od toho 68. tam zamrzli a soustředili se hlavně na to zůstat na pozicích, než tak něco moc měnit a vyvíjet. Pak je tady určitě státní bezpečnost, tento aparát, který dokonce, když v roce 88 se setkají tajné služby východních států v Berlíně, aby si popovídali, jak to vypadá, tak tam jsou paměti jednoho ze sovětských generálů, který říká, tady jsou citáty typu, my už nemáme žádnou stranu, jsou z ní trosky. Oni vlastně neměli vykonávat příkazy koho. To je ten zásadní problém. Pak bych neopomíjel něco, co bych nazval ekonomické elity. To jsou lidé, kteří jsou pragmatičtí, sedí ve vedení podniků, sedí na mnoha takových těch pragmatických, technokratických místech a mnozí se dokázali připravit docela dobře na to, že by nějaká změna mohla nastat. To je další takový šedý hráč, který tady je. Pak jsou určitě disidenti ve smyslu aktivních, mezinárodně stále více slyšitelných, jako Václav Havel a další, kdy prostě tady není skoro jiná alternativa, kdo by měl vejít v kontakt s tou mocí. To je ještě důležité. Pojďme ještě se dotknout otázky, která také často zaznívá. A sice naši disidenti napojení na mezinárodní zpravodajské služby a vůbec na zahraniční západní politické zájmy. Co bys k tomu to řekl? Ona je to vlastně vždycky realita. Realita je, že ve chvíli, kdy Západ potřeboval nějaké informace, ono se říká o svobodné Evropě, že z velké části ten rozpočet jde přes tajné služby a tak dále. Je to vlivová zóna určitě. Otázka je vždycky, jako jakou ideou nebo ideologií je ten vliv jako tažen. Tady to byl tlak třeba na demokratizaci, ale rozhodně ten Západ potřeboval, aby byly slyšitelné z těch hlasy spoza toho východního bloku, ale jsme ve studené válce ještě pořád. Čili celý tenhle obrázek je hrozně černobílý ve své době. I když je tady nějaká vnitřní diverzifikace v chartě mezi reformními komunisty a liberály a konzervativci, pro ten Západ jsou tu antikomunisté. A je pravda, já jsem měl v ruce tehdy knihu ze 68 Publishers od Škvoreckých a úplně se mě chvěly ruce, když mi Rusi říkal, prostě tady se na to podívej, a za tohle kamarád bys šel do Krymu. Já jsem říkal, co dělá, mám vůbec v ruce tu knihu. Jako. Je to ten Západ, který vykreslován samozřejmě strašně negativně a samozřejmě i Západ jako nahlíží na tu střední Evropu, na tu východní Evropu ze svého pohledu, co bude, ale rozhodně je klíčovější zemí třeba Polsko než, než Československo. Zase z citátu jednoho z bájných agentů rozvědky Kechra, který se dostal do CIA ve své době mezi 70. a 80. lety, tak on tak jako samozřejmě trošku manipulativně vzpomínal na jednu tezi, že nabídl nějaké informace o Československu také, když už ho tak jako odhalili. A dostal odpověď, že méně už zajímá Američany pouze Bulharsko. Takže my jsme nebyli středobodem zájmu v tomhle případě, jde určitě o to velké Polsko, případ, i díky velkému exilu a emigraci. To je vlastně další moment. No a když se vrátím k těm hráčům, tak pak je tady rozhodně společnost. Ta společnost, která je frustrovaná, ať už ekonomicky, sociálně nebo nedemokraticky a nějakou změnu chce. A teď v podstatě jde o nějakou v úzovkách kanalizaci těchto frustrací, která nastane po zbytí studentů. A všechny tyhle skupiny, byť jsme udělali jenom velmi hrubý rámec, se začnou nějakým způsobem prostě dostávat do takového tavícího kotle těch 40-50 dnů konce roku. 88. rok v srpnu, na konci k 21. srpnu k výročí, už v poměrně velké nepokoje, informace o potlačení se dostávají k ostatním lidem. Takový ten folklor ve smyslu, že si všichni trošku hrajeme na ten komunismus, už se začíná mezi lidmi rozšiřovat. Rok 89, kdy tady ten tlak nějakým způsobem posiluje, ale když půjdu až k tomu 17. listopadu, tak ani ten den večer, když si vzpomenu já na sebe, mladého chlapce
v Brně, když jsme o tom mluvili s rodiči a s přáteli, si nikdo z nás nemyslel, že přijde změna. Spíš se říkalo takové, kdo ví, co bude, člověče, tohle to už je divný. No, je to dokonce i definováno tím, jak disidenti a Havel konkrétně předpokládal nějakou změnu až v prosinci na Den lidských práv, že v podstatě ten den nebyl plánován, že se něco odehraje. Ostatně samotná demonstrace byla vedena Svazem socialistické mládeže a organizována, mnoho lidí do ní nechtělo jít, protože to přece dělají ty jako komunističtí mladí. SSM, jo, to prostě nešlo. Ale ta změna tady určitě byla. Dokonce si myslím, že ten šok z toho, že se to odehrává tímhle způsobem, musel být veliký pro samotnou stranu. Protože ten večer ještě odjede Miloš Jakeš do rekreačního střediska vlastně KSČ a dostává od generála Lorence jenom zprávu, že se to v centru Prahy trochu zamotalo, to je slovně citát, ale pak už je klid. Takže od toho se si Jakeš ve svých pamětech odvinul, že byl obelhán státní bezpečnosti a podobně. A vlastně ještě několik dní komunistické vedení naší země vůbec nemělo reálné informace o tom, co se doopravdy v zemi děje. Tam, když člověk prochází záznamy, které například krásně zpracoval pan Rychlík ve své knížce a kouká na to, jak komunikovala mezi sebou komunistická strana ústy svých špiček a co se ve skutečnosti dělo v ulicích, v divadlech a ve fabrikách, tak to jsou dva úplně oddělené světy. Tady je vidět i jakoby ta neschopnost vládnout. I proto to mohlo v úvozovkách spadnout tak rychle, že vlastně konfrontace s tou realitou byla tak rychlá a tak vlastně pro ně šokující, že to ústřední vedení podává v podstatě 24. listopadu své funkce takzvaně k dispozici nebo vlastně rezignuje. Bylo to hrozně rychlé. Ale i tak je to týden po té akci? Je to týden, ale tady to bylo vidět, že já bych opravdu nepodceňoval ten mezinárodní kontext. Ve chvíli, kdy všude jinde už se něco odehraje a tady je prostě opravdu rozbuška, tak se to sune neuvěřitelně rychle. Jiná věc je, že prostě tady se odehrává obrovské společenské pnutí a ty, když ho nezačneš řídit, ty, když ho... Ono bouchne. A ono bouchne a vlastně, a nebo může jít do ztracena. Mohlo se čekat, co teda bude dál, co je ten jako cíl. Cíl je vláda bez komunistů, no tak Adamec zkusí jednu vládu, ta ještě má většinu komunistů, ty lidé nechtějí, tak zkusí druhou. Tak pojďme postupně. 17. listopad. Průvod z Albertova se vydává do centra Prahy. Říká se, že v čele je tajný agent nastrčený, který se pak stane údajným zavražděným studentem Zivčákem. To je taková velká kauza, že zejména tato informace, která nebyla ověřena a pustila se do mezinárodních médií, způsobila samozřejmě i ten výbuch, že obrovský emoční symbolika mrtvého studenta u nás prostě funguje nesmírně a rozhodně státní bezpečnost nebylo možné, aby nebyla v té demonstraci nějak zamotaná. Ale otázka je, zda to byla rozbuška, která byla plánována. To si právě myslím, že ne. Byl to prostě jeden z momentů, který se pustil dál. Bezprostředně po 17. listopadu, po téhle akci, vlastně je docela rychle, jak se založí nebo ustanoví občanské fórum. Mm-hmm. To je 19. Já se moc omlouvám, můžeme ještě k té manifestaci. 17. listopadu ten průvod pochoduje do centra Prahy. Mm-hmm. Pokud vím, tak je příkaz, že nesmí dojít na Václavské náměstí. Mm-hmm. To je příkaz vydaný policistům. Oni tedy zahradí národní třídu a mají úkol nechat lidi, aby se rozešli, ale teď vzniká obrovský prostor pro všechny možné debaty, báchorky, báje, že ten průvod byl sevřený i z druhé strany, takže lidé, i ti, co by chtěli odejít, neměli kam. No, oni je propouští jenom koridorem. Oni je velmi úzkým, kde je prostě mlátí. Tam jsou vzpomínky, že ti lidé opravdu zažívali fyzický strach ze smrti, protože to bylo něco, co si nedovedli představit. A mnozí z nich ještě nebyli mnohdy na normálních demonstracích. To znamená, to byli lidé, kteří neměli tuhle zkušenost. To je totiž velmi důležité si říct. Mnozí dneska říkají, to je toho, tak šli na národní a pak odešli. Ve chvíli, kdy tam ten DAF je opravdu sevřený ze všech stran, nemá kam jít. A teď postupně ti policisté začnou pouštět tím podloubím, které je dnes už zasklené, ale kde je opravdu mlátili, tak věřím, že ta psychologie toho davu musí být těžká. Ten okamžik je jako nesmírně silný. Mnohdy mám přátelé, kteří tam byli fyzicky, ty útěky přes domy, přes střechy téměř, aby se dostávali prostě pryč. Je to fyzický strach ze smrti, který poté přenesli i do těch svých vzpomínek, když prostě informují herce, informují další, aby se to rychle rozběhlo vlastně po té zemi. To je nesmírně důležité, že to má tu rezonanci, která je velmi rychlá v zápětí a dojde k té vlně solidarity mezi studentstvem a třeba dospělými. Naše děti nám mlátit nebudete. A to prostě tady neříkám, jako funguje, ale v našem 20. století ten student je mnohdy rozbuška. Je to prostě, jsou to studenti v 39., jsou to studenti v 68., jsou to studenti v 89. A nezapomeňme na studentský průvod na podporu Beneše v 48. To je vlastně samostatné velké téma, kde ta generace vlastně láme ty dějiny. Takže i to se odehrává.
odehrává toho 17. listopadu. Mě teď napadlo, že vlastně, když jsem byl na inauguraci na Karlově univerzitě, tak vlastně rektor pan Zíma nám říkal, že musíme mít na paměti, že studenti univerzit vždy jsou tak trošku odpovědní za svoji budoucnost a vždy se hlásí o svůj hlas. Takže vlastně držel a drží stále ve studentech to vědomí toho, že jsou jistými hybateli dějin. Retoricky určitě v rámci člověka, který byl součástí režimu na konci roku 89, to můžu považovat i za pokrytectví v případě pana profesora, ale každopádně to je realita. To je realita. Oni jsou to skoro 20-leté generační skoky. Když si to jako vezmeš nebo začneš tak trochu propočítávat, tak to 20-letí v té nové generaci, která už chce něco jiného, je hrozně, hrozně silné. Proto je tady třeba hned po tom listopadu velká solidarita na ostatních vysokých školách. To prostě je masové, kdy se to přenese do regionu, což je další důležitá věc, že to není jenom pražská záležitost. Že velmi brzy, pokud jde o ty vysoké školy, to Brno prostě zareaguje nějakým způsobem prostě velmi jasně společně s těmi divadelníky. A najednou se z toho stane něco, co prostě je závažné. Jiná věc je, že třeba týden se to neobjevuje v masových médiích. Televize a rozhlas, než se ustanoví stávkové, respektive občanská fóra v těchto institucích, tak to trvá do skoro 24. 25. Jsou v rukou komunistů, čekají na pokyny. Je to masmediální. A vždy vlastně platilo, že o něčem takovém se informovat nesmí. Přesně tak. Takže revoluční pochod. Dobře, pochod národní třídou, informace o zabitém studentovi, obrovské emoční vzedmutí. Velmi brzy vzniká iniciativa Most, Horáček, Kocáb jdou za premiérem Adamcem, pojďme se spolu bavit. Jak to je? Oni už musí přijít, s kým se vlastně bavit. Jo? Ten most musí být mezi někým. Mm-hmm. A ten most může být i v tento moment jenom proto, že, a to je jeden z dalších předpokladů té revoluce, mám takový tři zásadní, a to je, že máte politického partnera. Ta komunistická strana má od 19.11. občanské fórum, které prostě vznikne v Praze. Do jeho čela se staví Václav Havel, ale i další, kteří tam hrají poměrně výraznou roli. A občanské fórum je tím partnerem pro výzvu k Adamcovi, pojďme se teda bavit. Tady je důležité, že vlastně tady není výzva Jakešovi nebo Husákovi. Ten most jde za tím nejpragmatičtějším, což je premiér federální vlády. Jde vlastně za výkonnou mocí. A to byla ovšem zjevně velmi dobrá volba. Je to i dobrá taktika z hlediska toho, že bavme se teda s výkonnou mocí a ne ze stranou. Mm-hmm. Protože zase disidenti v OF a další, proč by měli vstupovat do dialogu s komunistickou stranou, která v podstatě tuhle zemi ničila 40 let? Ono je to vlastně i ideově velmi silný moment, že se nebavíme ze stranou, ale s vládou. To je vlastně velmi důležitý moment, protože celé to komunistické období, celá výkonná moc je vlastně podřízená straně. Co se na sekretariátu rozhodne, to se dá jako pokyn ministrům, členům vlády, toto udělej, takhle konej, a oni poslouchají. Tím pádem všichni žijí v té zemi s tím, že všichni úředníci jsou nějak nastrčení, i ti volení, rozhoduje to, co se děje na předsednictvu komunistické strany a na výborech. A ve chvíli, kdy to začne padat, nebo kdy se začnou objevovat silné manifestace, tak ti manifestující pod hlavičkou občanského fóra začínají komunikovat ne s tou stranou, ale s těmi, kteří by ve správně fungující zemi měli ty situace řešit. To znamená, to je velmi důležitá vyhýbka, velmi důležitá změna z hlediska orientace na výběr partnera. Je to dvojnásobně chytrý tah. Je to tah v podstatě vymezit se proti KSČ. Vy nejste partner. Vy jste jedna z politických stran. A zároveň vlastně najít člověka, který je schopen mluvit s nimi, to je Adamec, který má svoje vlastní ambice a hledá pro sebe nějakou cestu do budoucna. To je jeden silný moment a předpoklad úspěchu revoluce, že je tady politický partner, který tu moc může nakonec přebírat. Druhý předpoklad, na který bychom neměli zapomínat, je násilí. To násilí se odehraje na národní třídě, ale když se podíváš na brutalitu v Rumunsku, v Ozice, kde se střílí prostě sekuritáte po lidech, velké nervozity, prostě, co bude, co udělá komunistický režim, tak druhý moment, kdy změna je důležitá a možná, je, že násilí nebylo realizováno. Když to zjednodušeně, prostě neodehraje se násilné potlačování demonstrací nebo zavírání těch politických představitelů. Tady je jediný moment. To je noc 21. na 22. listopadu, kdy jsou povolány lidové milice k Praze. Já se ještě pamatuju jako 14-letý, 15-letý, to, jak v té reportáži ty milicionáři z těch autobusech stojí před Prahou, co jako bude. Já si dovolím jenom zase vzpomínka. Brno, chodil jsem na gymnázium na Koněvové, hned kousek v Bohunicích byly právě kasárna milicí a pamatuju se, jak jsem jezdíval za svojí tehdejší kamarádkou a koukal jsem z tramvaje, jak tam přibývá aut, jak tam přibývá chlapíků v uniformách a říkal jsem si, panečku, tohle nebude úplně jednoduché. No a tam dojde přesně k tomu zlomu, že oni jsou odvoláni zpátky. Protože milicí velí strana. Milice jsou vlastně paramilitární jednotky, které nemají téměř oporu v zákoně. A strana neřekne nic.
nevydá ten příkaz k jakémukoliv jako zapojení. Čili ty máš politického reprezentanta na úrovni jednání s předsedou vlády, máš tady rezignaci na násilí, no a pak už musíš jenom přijít s nějakou realitou, co od toho jednání vlastně chceš. A to už se posouváme do těch jednání s Adamcem. Tady realizovatelný požadavek. Tak. A ten realizovatelný požadavek, a teď tam bylo, vyšetření násilí na národní třídě, jeden z mnoha, propuštění politických vězňů. Jsou to takové ty jako revoluční požadavky. Ale za tím vším musel někdo zároveň v zápětí přijít a říct, no jo, ale tady se musí změnit vláda v téhle zemi. Uh-huh. A ta vláda se mění podle nějakých pravidel. No. A to jsou nějaká ústavní pravidla, všechno má nějaké lhůty, nějaká nějaké formální parametry. Pravidla. A disidenti z velké části, to není nic, že bych na ně zahlížel, nejsou souborem opravdu praktických politiků. Ano. Tam je to, že jim téměř, když řeknu škaredě, musel někdo přijít, kdo tu revoluci prostě oblekl do těch formálních legislativních kroků. Kdo? A tím člověkem je Marián Čalfa. Mm. To je člověk, který se stane po Adamcovi předsedou vlády 10. prosince. Pojďme ještě říct, kdo byl Marián Čalfa, když přišel. Marián Čalfa byl komunista, právník, pracoval jako vlastně na úřadu vlády, potom jako je to blízký člověk Adamce v rámci jako vládních funkcí, ale už je to nová generace, velmi pragmatická. No a on je nakonec doporučen po Adamcovi, že si sedne do čela té vlády, kde už komunisté nebudou mít většinu, ale on jako komunista ještě ano. A to je 10. prosinec. A to je jeden z klíčových momentů celé revoluce. Samozřejmě generální stávka 27.11. je důležitá. Lidé dali najevo, že pro tu revoluci jsou v velké části. Národ. Proto STB začne rychle jednat. Aha, tady se něco děje. Ale 10. prosinec je klíč, že v jeden moment je jmenována Čalfova vláda a už tam máš ty prostě Valtry Komárky, Černogůrské a další a jmenuje ji Husák. A mimo jiné, to je další moment té revoluce. Husák z té revoluce vlastně zmizel, on tam není. Uhum. On je jenom symbol na tom hradě. Dokonce, jako když odbočím do takového mentálního nastavení lidí, když Václav Malý dělá moderaci těch velkých shromáždění na Letné a uklouzne mu v jeden moment, když vidí ten ohromný dav a podívá se na hrad a nedá mu to a řekne špatný vtip, ve smyslu podívej se gusto, jak je tady husto, tak přestane být moderátorem těch akcí, protože je kritizován z Občanského fóra, že to se nedělá. Že takhle se jako nebudeme chovat. Ta teze nejsme jako oni, to potom půjde ještě k důsledku. Já se u toho zastavím. Oni ho odstavili, ať to opravdu zřetelně zazní, ne proto, že by připomenul prezidenta komunistického, ale proto, a to si pamatují, ten étos té revoluce byl obrovský, právě nejsme jako, jako oni. My se po nikomu vozit nebudeme, my nebudeme ukazovat, my chceme pomoci zemi. Je to étos té revoluce, to je správné slovo. A tenhle étos se samozřejmě přelil i do toho, že najednou máš vládu po 10.12., kde není většina komunistů, takže to vypadá, že vlastně jako teď můžeme dělat ty změny. A tam nastane jedna velmi symbolická věc, proto zmiňuji Husáka. Husák toho 10.12. rezignuje na úřad prezidenta. Vlastně on zmizí z té revoluce, úplně vysublimuje revoluce oblekotajícím Jakešovi, který zmizí, pak Karlu Urbánkovi, který ho tam jako posadí jako šéfa komunistů, ale pak reálně o Mariánu Čalfovi, který prostě se stala premiérem 10. A teď se řeší vlastně ta velká otázka, symbolická, kdo bude prezidentem. Československá hra. Marián Čalfa, Slováka už máme. A zapomněli jsme, že do toho vstupuje Alexandr Dubček, jako ty transparenty, jakýsi ozvuk toho 68. Protože v celé revoluci padá slovo demokracie, svoboda a tak dále. Ale téměř ani jednou nepadne slovo kapitalismus. Ti lidé neměli v hlavách, že to změníme takhle fatálně. Dovedou si představit nějaký socialismus, ale demokratický, když to přežijeme. To prostě nebylo takhle jako radikálně. Možná to je ozvěna z toho 68. Zkusme teď udělat tu reformu toho socialismu. Tváří. Rozhodně ano. A jako vlastně velmi fatálně, až jako symbolickým výsledkem té revoluce, má být volba prezidenta. Přitom věcně pro exekutivu země je ta vláda samozřejmě důležitější, protože ty děláš zákony, děláš spoustu zákonů, ale ta revoluce vlastně v úzovkách končí volbou Václava Havla 29.12. A to má samozřejmě ohromnou peripetii mezi tím. Má to peripetii právě československého vztahu a toho, že Dubček chce být prezidentem, aby si sedl i symbolicky na to Husákovo místo. A tady už se používají i velmi nefér politické argumenty, kdy se argumentuje třeba. No ale to nejde, když je předseda vlády Slovák, tak prezident by měl být Čech. Do toho Václav Havel velmi, velmi silně se prostě rozhodne, že chce být tím prezidentem. Což je důležitý moment, protože on nějakou dobu váhal, ale když se rozhodl, tak pak zatím jasně kráčel a chtěl být prezidentem. Naprosto tvrdě, ale zároveň to Občanské fórum vlastně neví, jak ho zvolit, když to řeknu úplně zjednodušeně. Dokonce komunisté přicházejí již tehdy s velmi zásadní tezí, ať je přímá volba.
prosazují. Protože věřili, a vůbec to nemusela být neplatná karta, že vlastně mezi lidmi Havel zdaleka není tak známý a už vůbec ne tak kredibilní. Dokonce v pražských průzkumech rychlých, co se udělali, měl 3-4%, zatímco Adamec 15. Takže ta přímá volba by těm komunistům pomohla z druhé strany tu moc trošičku zase chytit do toho, jak lidé ještě vnímali vlastně disent, kdy neznali všechna jména, Havel neměl takový kredit a tak dále, tak vlastně přímou volbou by nejpravděpodobněji vyhrál nějaký komunista, který by se tvářil reformně. A nebo ten Dubček v konečném důsledku. Takže to nepřipadá v úvahu. A teď se řeší zvolit toho teda jako jak? Jako parlamentem? Ale v parlamentě sedí lidi zvolení v roce 86. Čili komunisté. A teď je tady ta jako další konspirační teorie. To je 15. prosinec 1989, kdy si Čalfa pozve Václava Havla na úřad vlády. A chce, aby přišel sám. Což Havel velmi váhá, nakonec tam jde. Vezme ho do místnosti, kterou nechal vyčistit od poslechu, a něco se mezi nimi odehraje. Každý na to vzpomíná trošku jinak. To zásadní je, že Čalfa chce podporu pro svoji politickou kariéru dále. On se dokonce stane i po volbách 90 premiérem. Ano. Také není úplná náhoda. Tentokrát za PPN. Ještě Slováky musíme zmínit. Ale je tam v podstatě dohoda v tom, že Čalfa řekne Havlovi, že vymyslel, jak ho udělat prezidentem. Když to zjednuším. Že on se postará o ten parlament. Havel se ptá, jak to udělá. Čalfa řekne, že prostě jak to nechá na něm. To je kombinace přemlouvání, výhružek. No. A že oni jsou zvyklí hlasovat aklamací, tak prostě odhlasují, co se jim řekne. To právě, ke mně se dostala spiklenská teorie, že pak si Čalfa opravdu bral jednoho po druhém a řekl, budeš volit Havla. Ale to není spiklenská teorie, to byla nutnost, ty se musíš s těmi poslanci domluvit. On dokonce se někdy přiznával, že včetně výhružek. A pak je fáze, že oni do toho parlamentu potřebují dostat i nekomunisty, takže vymyslí něco jako kooptace, což je vlastně nedemokratický systém, nevolební. To je... Já to nevydržím. Tam je ta paralela s tím 48. Děsivá. Tam je i s 68. 69. když některé vyloučí prostě jen tak z parlamentu, jako Krígla a dalšího. Ale je to Zdeněk Jičínský, který přichází s tou tezí, že tím vlastně napravujeme trochu ten 69., když se lidi vyhazovali z parlamentu, tak jako vtipně. Ale základ je vlastně v tom, že asi 7% poslanců se až do toho 29. prosince obmění. Tam totiž v té době nastal i problém, že spousta komunistických poslanců, kteří cítili, že už to je fakt špatné, tak začali podávat demise a nebylo možné je všechny přijímat, protože ten parlament by pak nebyl usnášení schopný. Takže to bylo třeba začít i v tomto směru koordinovat. Vymyslí se kooptace, to znamená, že když odstoupí poslanec, tak ho tak sám parlament kooptuje nějaké lidi, včetně tehdy mladého Lubomíra Zaorálka, mezi sebe a vlastně doplní se. Ale pozor, zmínil jsem to schválně, do té Havlovy volby je to tuším jenom 7%. 93% je těch starých, co jsou ty komunisté, co byli zvoleni v Národní frontě v roce 86. A je tam druhý důležitý moment. Oni potřebují kooptačně dostat do toho parlamentu Dubčeka. Ano. Takže ho tam kooptují. A zároveň v zápěti po kooptaci z něj udělají předsedu toho federálního shromáždění. To jsou zázraky. A teď jsou to zázraky. A samozřejmě ten Dubček hraje velkou roli v té debatě. Dokonce jsou velmi emotivní scénky, kdy on proplakal část jednání, že chce být tím prezidentem, něco slíbil, že teda bude takhle předsedou federálu a Havel prezidentem, jel do Bratislavy, v Jihlavě si to rozmyslel, volal z motorestu zase zpátky, že si to rozmyslel a teď se to jako velmi, velmi silně, jako to pnutí tam bylo. A samozřejmě i pro Slováky to bylo vlastně jako negativní, protože Češi zase nějaký Havel z Prahy si sedne na hrad. Tady ještě zmíním další malou odbočku, slovenskou. Když vznikne v Praze občanské fórum, tak na Slovensku vznikne Veřejnost proti násiliu. Nevznikne tam občanské fórum, vznikne tam jiný subjekt. To je vlastně v pořádku. Ale zajímavé je, že třeba v Košicích vznikne občanské fórum a dostane direktivu z Bratislavy, že se mají přejmenovat, že prostě na Slovensku budou jenom Veřejnosti proti násiliu, protože nebudeme kopírovat Čechy. Tam je vidět, že už tam jsou ty momenty, které jsou prostě jako ne disharmonické, ale trošku mezi. Tady vlastně jedna věc je, že jakákoliv revoluce nebo jakákoliv změna, i když začne živelně, tak zkrátka musí se objevit, já to slovo řeknu, ideologové té revoluce, kteří rozhodnou směr, názvy, lidi, cíle. Hesla. A fakt, ty jsi použil to slovo, kteří to obléknou. A to je ono. Tím pádem i vlastně ten příkaz změnit Košické občanské fórum na Veřejnost proti násiliu zní velmi drsně, ale to je prostě pragmatický politický krok, který byl třeba. No a v podstatě teď si dospěl mezi 17. listopadem do nějakého prosince, kdy máš od 10. prosince novou vládu, která není většinově komunistická. Máš v parlamentě i část nekomunistů na čele s Alexandrem Dubčekem a 29. symbolicky do Vladislavského sálu na pochodu je Václav Havel.
a je zvolen všemi hlasy, opakuji všemi hlasy, tuším 326 přítomnými, z těch 350 přišlo 326, je zvolen prezidentem Československé socialistické republiky. A my to považujeme za vítězství revoluce, kdy komunistický parlament prostě tak to volí. To je taky zajímavá, možná absurdita dějin. Je to úžasné. Já na jednu stranu musím říct, že jako moc děkuji dějinám a nevím, komu bych měl poděkovat konkrétně za to, že se tím prezidentem nestal Alexandr Dubček. Protože muž, který v 68. roce podepsal Pendrekový zákon proti lidem, Pendrekový zákon proti lidem, kteří za něj manifestovali, ten se morálně znemožnil. A mít vlastně po revoluci jako symbol toho vítězství člověka, který nese tenhle ten příběh ve svém osudu, toto selhání, by byl veliký problém z hlediska toho symbolického výkladu dějin do budoucna. A z tohoto úhlu pohledu, byť Václav Havel má spoustu negativ, spoustu rysů, které lze kritizovat a o které se lze opřít, tak jako ten symbolický nositel té změny je pro mě, alespoň subjektivně, ideálním a výrazně lepším než Dubček. A v podstatě je to opravdu, řekl si slovo symbolický, protože pokud máme říci, kdy ta revoluce vítězí, tak za mě jsou to až volby v roce 1990, kdy vznikne poprvé vlastně svobodný parlament, který následně začne řešit další věci. Ale mezi tím už i ten komunistický prokooptovaný, bych tak řekl, schválí spoustu zákonů, ale to už jsme na začátku 90. let, ale ta revoluce vlastně čistě fakticky nezvítězí jedním člověkem na Hradě. Ona zvítězí až tím, že se opravdu dokážeme dobrat k svobodným volbám. Že se změní ty zákony. A že se změní v podstatě země, vypustí se z ústavy spousta věcí a tak dále a tak dále. Ale my to považujeme symbolicky ten 29. prosinec za jakýsi prostě konec jedné éry. Pojďme se dotknout ještě jedné věci a to je účtování s komunisty. Do dneška zaznívá, měla být komunistická strana dána mimo zákon a tehdy se měli pověsit na Lampitin ty největší svině. Do dneška mě děsí, když čtu takové jako revoluci, rádoby revoluční, to je odvaha v dnešní době takovéhle věci vykřikovat. Jak to vlastně bylo? Je to těžká otázka, strukturovaná bych řekl. Jedna věc je, to už tady padlo, že to heslo nejsme jako oni. Bylo vneseno do toho veřejného prostoru, že budeme, nebudeme se vyrovnávat. Druhá věc je, jak moc by to bylo vlastně ku prospěchu té mentality země, kdyby jsme něco podobného udělali, byť ne třeba tvrdě, ale řekli jasně, vymezili se, že to byl zločin a pár lidí poslali před soud. To třeba by bylo z hlediska ideje a morálky, etiky docela důležité. Ale jedna věc je, co vnímáme, že se mělo stát, a druhá věc, co se mohlo stát. Tady mám rád jako jednu scénu se svým učitelem Vilémem Prečanem, taky velkým historikem. Když jsem, já už jsem byl děkanem filozofické fakulty a někam jsem napsal, že se mělo zúčtovat s komunisty drsněji, soudy, nejen 50. leta, 70. leta, akce asanace. Prostě měl jsem takový názor, jako mělo to být tvrdší. Ale mě potkal na chodbě fakulty a téměř se mnou jako třásl, že jsem se vyjádřil vysloveně ahistoricky a on tak jako měl takovou velmi jasnou tezi. A kdo se měl vyrovnat? Kdo se s nima měl vyrovnat, když došlo k předání moci, v uvozovkách k domluvenému předání moci? Ve smyslu, že ten parlament, který je komunistický, vlastně předal moc se vším všudy a z jeho praktického pohledu historika, když se moc předá takhle, ať už s vyřčenými nebo nevyřčenými dohodami nejsme jako oni, tak se nemůžeme divit, že ty věci následně dopadaly tak, že se nešlo třeba v roce 90 do nějakých tvrdších věcí. A druhá věc je náš reálný vývoj potom v roce 90, kdy my jsme, což možná bude dílo 90. letech, z velké části, jakkoliv se nám to nezdá, přešli do výrazných personálních kontinuit. Právníci, ekonomové, technokratická vrstva. Pánové z prognostiáku. Když máš kontinuitu od politiky po další, jenom v jiném hávu, tak velmi těžko se budeš zbavovat svého vlastního života, když to řeknu zjednodušeně. To jsme se krásně dotkli výhledu do těch 90. let a ty si dáme v příštím pokračování. Děkuju. Ahoj.